Korejské BB creamy jsme si v Evropě zamilovali hlavně proto, protože mají multifunkční použití. Pleť chrání, hydratují, zpevňují a poskytují krásný vzhled a je to takové jemné, přirozené krytí a hlavně také UV ochranu. Jsou napěchované skvělými složkami, jak jsou extrakty z bylin, kyselina hyaluronová, UV ochrana a další. Mezi nejoblíbenějším BB creamem na e-shopu je rozhodně Misha a nedivím se, že jste si ji zamilovali. Máme ho v několika tónech, v několika barvách. Pojďme se podívat na konzistenci BB creamu. Dívejte, to krytí jako je úžasné, ale koncový efekt je fakt jako krásný, protože pleť je pod ním taková šťavnatá, glow a ten efekt si prostě zamilujete. Tohle je Snail Repair BB cream a je právě pro hodně suchou, citlivou pokožku, která potřebuje hodně hydratace, hodně té výživy. Šnečí, muciny, všecko tohle to poskytne. Takže pokud máte suchou, citlivou pokožku, doporučuji mrknout na ten Snail Repair Intensive BB cream. Misha je rozhodně ten nejvíce prodávaný BB cream u nás na e-shopu a já se nedivím. Maskuje nedokonalosti pleti a dodává jí takový zářivý vzhled. Tento BB cream od Holika Holika je skvělý právě pro pleť s pigmentovými skvrnama, kruhama pod očima a nemomdlou pletí. Pleť tak sjednotí, rozzáří a maskuje drobné nedokonalosti. Má střední krytí a takový saténový finish. Pokud preferujete make-up, u nás najdete třeba tento Tirtir dlouhotrvající make-up. Tirtir máme taky ve dvou variantách, v tomhletom malém a pak ve větším. Je to taky ty cushion, to znamená, že má takhle houbičku, je to takové elegantní řešení, namačkáte si a ťupkáte si a vytvoříte si make-up. Pleť je pod ní taková přirozená a polomatná. Maskuje zhrnutí, pigmentaci a rozšířené pory. Který BB cream vás nejvíce zaujal? A nebo se tý make-up?